Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dneska zamyslíme nad otázkou, proč dnešní umění není tak dobré, jak bývalo. A než se do toho pustíme, tak jako obvykle několik drobných technických informací. První je ta, že jsem naprosto staromodně chytil COVID v roce 2023. A teď v době natáčení mám ještě nějaké příznaky, takže nejspíš bude hodně střihu, protože nejspíš nechcete poslouchat, jak kašlu a smrkám. E, s tím. No, bude jak žižek. E, s tím pak souvisí i to, že jsem si pro tuhle epizodu nedělal prakticky žádný výzkum. To znamená, nemám žádné zdroje, kromě jedné přímé citace, a bude to tedy takové to proplouvání mými vlastními úvahami, které už ode mě asi znáte z jiných videí. Takže nebudu říkat nic normativního, ale jenom své názory, které navíc nejsou podložené ničím jiným, než mými asi nevím, desetiletými zkušenostmi ze studiem literatury a částečně hudby. A méně výtvarného umění. S tím, že literatuře očividně rozumím celkem dobře, hudby už hůř, ale přece jen jsem relativně zkušený muzikant a krátce jsem studoval muzikologii. No a s výtvarným uměním jsem na tom nejhůř. Kdo jste kdy viděli nějaké mé kresbičky, tak víte, o čem mluvím. A nějaké teoretické znalosti dějin umění mám, ale jen tak zhruba na středoškolské úrovni. Tedy znám fakt slavné obrazy, fakt slavných malířů, ale to je tak všechno. Každopádně se dopředu omlouvám, že dnešní video je tak trošku vyspávkové protože už jsem za tři týdny nic nepublikoval a prostě už to začíná vypadat hrozně na tom mém kanále. Ale dobře, vy jste se teďka pustili video s částečně clickbaitovým názvem, proč už dnes umění není co bývalo. A jelikož už mě nejspíš trošku znáte, tak se asi říkáte, že přesně víte, co vás čeká. Tedy, že si postěžuju na současné ignoranty, kteří tvrdí, že současné umění za nic nestojí, a pak vám vysvětlím, proč je to blbost a proč je současné umění stejně dobré jako umění jakékoliv jiné éry. Ideálně, že ještě přidám pár těch extrémně klišovidních citací Aristotela, Sokrata nebo Cicerona, kteří si všichni stěžovali na to, jak mladí ničemu nerozumí a jsou hluční, nezdraví starší lidi a chovají se celkově nevychovaně. No a hla, částečně jo, ale ne tak úplně. Protože když už dnes dělám čistě subjektivní video, tak můj názor je skutečně takový, že současné umění prostě není tak zajímavé a vzrušující jako bývalo dřív. A samozřejmě je jedna věc, pokud jenom ignorantsky prohlásíme, že současné umělecké obrazy by mohlo dost dobře namalovat dítě a tím to končí. To se říkalo už o Jacksonu Pollockovi. Jo. A pravda prostě je, že nevím kolik, 95% umělců, kteří tvoří všechny možné abstraktní podivnosti, bílé čtverce na bílém pozadí nebo pořádají performance, při kterých polévají národní vlajku kohutí krví, nebo něco se na ten způsob. To všem udělal Milan Kozelka kdesi, ale tak prostě naprostá většina z nich by dokázala namalovat repliku, já nevím, libovolného Da Vinciho nebo Rembrandta a většina z nás by nepoznala, co je originál a co kopie. O tím chci říct, že zkrátka umění se někam vyvinulo a jeho současná podoba nijak nesouvisí s tím, že by umělci neměli stejný skill jako jejich předchůdci. Nem k umění se ještě vrátíme, tohle je jenom takový úvod, ale obecně mám u kresby a malby spíš pocit, že se rozevírají nůžky mezi uměleckou a populární tvorbou v tom smyslu, že umění je stále více elitářské, pochopitelné menšímu množství lidí, zatímco mainstreamová tvorba je zase naopak o něco kýčovitější než bývala. Ale zase ne o moc. kdybyste se podívali na ilustrace třeba různých katolických kalendářů nebo třeba cestovatelských bedekrů z 19. století, tak tam je taky čovitost taky naprosto očividná. No, zajímavější je podle mě situace v současné populární hudbě, ve které si myslím, že zcela bez debat je pozorovatelný příklon k jednoduchosti. Jo, myšleno, že populární hudba má většinou hodně jednoduchou harmonii, že takové to klasické CF a MOL G, výrazný, ale ve výsledku primitivní rytmus, trochu chytřejší texty jsou pak taky v mainstreamové hudbě spíš výjimkou, takže ve výsledku sází autoři skladeb hodně na syntetické zvuky, jednoduché rytmy a jednoduché a zapamatovatelné melodie. No. A zatímco v případě výtvarného umění a literatury můžeme argumentovat tím, že v moderní době zkrátka došlo k oddělení umělecké, populární a brakové tvorby a že běžní konzumenti už od 19. století dávali přednost krvavému románu tamhle před Bodlérem. No, ale v hudbě to prostě neplatí. Dobře, no, ještě někdy v 50. letech byl nejpopulárnější žánr swing, všechny jazzové legendy, jako byl Louis Armstrong, Miles Davis, Charlie Parker, Ella Fitzgerald samozřejmě, John Coltrane nebo Ray Charles, ti všichni byli úspěšní mainstreamově. A to i v době, kdy farčel, free jazz, bebop a podobné odnože jazzu, které de facto odpovídají současnému výtvarnému umění v tom smyslu, že jsou hodně elitní. Tedy náročné pro publikum i pro samotného umělce. Vlastně tak jsem četl, že i v 19. století prostě i běžný měšťan nebo zemědělec znal Verdiho opery No a úst, ústup popularity jazzu podle mě skutečně svědčí o nějaké formě úpadku hudebního vkusu. Jo. A jasně, opět mě i takhle z hlavy napadá spousta protiargumentů. Máme dnes samozřejmě relativně populární muzikanty, kteří mají sofistikované texty. Často jsou to virtuózní muzikanti a rozhodně je nemůžeme obvinovat z CFA A, MOL, G, Sloka, Referem, Sloka, Referem, Konec. Jo. Dejme tomu Tom Waits, David Bowie, Tim Minchin nebo Nick Cave jsou myslím všichni dostatečně populární, i když se bojím, že opět spíš mezi staršími generacemi. A ani tahle relativně známá jména prostě nemají ani omylem takový dosah jako Justin Bieber, Beyoncé, Ariana, nebo Ariana Grande. Tedy interpreti, kteří dělají přesně to, o čem jsem mluvil výše. Používají primitivní harmonie i melodie, spoustu syntetických zvuků. Živá představení jsou spíš taneční karnevaly než hudební zážitky a, a písničky většinou píšou týmy někdy že několika desítek lidí. Je to jako fascinující, že na Albu Bionce skladba má třeba 50 autorů. No a zatímco u jazzu člověk dokáže pochopit, že to není hudba pro každého. Že ne každý má nervy na minutová saxofonová sola a písničky o 37 akordech z nichž každý druhý se jmenuje Amul 13, Omit 3 plus 5. Ale přece jen, i když srovnáme největší hvězdy rock'n'rollové, bluesové nebo rokové éry s dnešní tvorbou, tak prostě jakkoliv může kdokoliv argumentovat subjektivní povahu jakéhokoliv umění, tak pokud někdo tvrdí, že Justin Bieber dělá lepší hudbu, než dělali Beatles, nebo že Selena Gomez je lepší, než Billy Joel, ale tak fakt nedokážu pochopit, jak si tohle někdo dokáže sám před sebou ospravedlnit. No a ať to dnes není úplně celé video ve stylu stárnoucí muž křičí na mraky, tak alespoň pro tuhle tezi o úpadku hudby jsem si připravil dva citáty. Respektive jeden citát, jednu parafrázi. Od dvou tak velkých autorit, jaké jedné dnes myslím možné sehnat. Jednak od Milana Kundery, což byl samozřejmě sice v první řadě spisovatel, ale byl to taky syn rektora Jamu a sám byl velice dobře hudebně vzdělaný ve hře na klavír v kompozici. A v jeho případě musím pouze parafrázovat, protože tu knížku nemám po ruce a kvůli nemoci si pro ní nemůže skočit do knihovny. Ale on v jedné své eseji píše o tom, že hudba se de facto zaprodala úspěchu, že obětovala umělecké kvality popularitě a že v podstatě podlézá svým posluchačům. A on to mimo jiné dokládá tím, že v jazzu je situace postavená vyloženě tak, že lidi se přijdou bavit schopnostmi jiných lidí. Že po každém solo posluchači zatleskají. Přímo tak obměňují schopnosti umělce. No, zatímco v rokové hudbě koncert je koncert vystavený tak, že publikum zpívá refrémy spolu s kapelou, to znáte, je takový ten klasický trik, kdy zpěvák namíří mikrofon na publikum. A... Jo, a... že tím tedy hudba vytváří v posluchačích dojem, že oni sami jsou součástí představení a tak. No. A má to promyšlenější kunde, než jsem teďka říkal, můžete si to přečíst. A druhý, teďka už přímo citát, ten pochází od Herbího Hancocka, až legendárního jazzového klavíristy a jednoho z posledních žijících umělců, právě té zmíněné generace Milesa Davisa nebo Johna Coltrane. A on v jednom rozhovoru odpovídal na otázku, proč už není jazz součástí populární hudby. Um, cituji. Protože to je hudba, na které už nezáleží. Lidi už nezajímá muzika jako taková, zajímají je samotní muzikanti. Veřejnost se zajímá více o celebrity než o hudbu, respektive hudebník je dnes populárnější než jeho hudba. Kvůli tomu se změnil postoj, který mají posluchači k hudbě. Běžný posluchač už nemá transcendentní napojení na muziku, chce jen odlesk slávy interpretu. Jazz ale takovou hru odmítá hrát. A to není ani skromnost, ani arogance, ani pozorství. Jako, není pravda takové to kliše, že my nechceme být slavní, užíváme si underground. O to vůbec nejde. Jde o to, že v jazzu se jedná o lidskou duši, nikoli o vizáž. Jazz má své hodnoty, učí nás prožívat daný moment, pracovat společně a zejména vzájemně se respektovat. Když se muzikanti sejdou na jam session, musí chápat a respektovat, co právě dělají ostatní. Jazz je nadnárodní jazyk, který reprezentuje svobodu, protože vzešel z otroctví. Konec citace. A opět, tohle můžete odbít hláško o starém muži, který křičí na mraky. Jenže on je to jednak starý muž, který patřil a dodnes patří k nejlepším na světě. Jednak říká velice jednoduchým jazykem to tež, co o postmoderní společnosti tvrdí i řada filozofů. Jo, no, protože v první řadě jste v první části toho citátu mohli naprosto očividně slyšet ozvěny zvěny smrtelnosti, nesmrtelnosti, kde zcela v souladu s tím, co říká Hancock, Kritizují, že fiktivní GT a Hemingway jsou dobé čtenáře za to, že, že je už nezajímá samotná literatura, ale osobnosti literátu. A co si budem povídat, v hudbě je tenhle trend ještě o dost výraznější než v literatuře, kde zkrátka odstup umělce od díla je ze své podstaty oslabený. No, jednak je prostě fakt, že muzikanti dnes do velké míry těží z kontroverzí, ze zájmu bulváru, případně ze zájmu časopisu vymývajících mozky nedospělým obvykle děvčatům. Tedy ty kontroverze a bulvár se týkají spíš těch trošku starších interpretů, že Madony, Beyoncé nebo Lady Gaga. A útoky na naivitu letých se zastýkají spíš Bíbra, Ariany Grande a podobných. A dneska už jsou to nejspíš nějaké nové jiné hvězdičky, které já ani neznám. Že ono tomu Justinovi, který symbolizoval toho kunderovského idiota hudby pro moji generaci, tak je mu už hádám taky táhne na třicítku. Kdo ví, jestli ne na čtyřicítku, a nemyslím stejně se mnou zhruba. A tenhle problém hypertrofovaných parasociálních vztahů podle mě nejlépe ilustrovala ta situace, kdy kde se nezanedbatelná část publika naštvala na zpěvačku Adel, protože zhubla. Já tedy pokud můžu chvíli hrát Gaučového psychologa, tak mi připadá očividné, že důvod byl ten, že zkrátka Adel působila jako vzor, respektové objekt identifikace pro převážně mladé lidi, či vložení děti s nadváhou nebo obezitou, a že jim sloužila jako naděje, že člověk může být úspěšný, i když je prostorově výraznější. A v podstatě to i chápu, protože zkrátka posledních asi 20 let platilo, že populární zpěvačky musely být zároveň i takové ty stereotypní krasavice. Že? A když nebyly, tak si na tom v podstatě postavili image. Vys Lady Gaga a její stylizace do nějakého jakože monstra, že? nebo byly Eilish a ta její androgyní stylizace. Jo, přitom obě zpěvačky jsou podle mě úplně normálně vypadající dámy, jenom prostě nespadají do toho konstruktu vytvořeného kým vlastně. V tomhle případě hádám společnou prací Hollywoodu a MTV. No. A tohle všechno, myslím, dokládá, že Hancock rozhodně má pravdu v tom, že parasociální vztahy jsou v dnešní hudbě mnohem důležitější než dřív. A že začínají být důležitější než samotná hudba. No opět, není to jenom výkřik do tmy od Henkoka, který je sice nepochybně hudební genius, ale není to sociolog ani něco podobného. No, nicméně přesně o tomhle problému psal už v 80. letech nám dobře známý filozof Jean Bodriar. A já jsem to myslím relativně slušně vysvětlil v epizodě o simulákrech. Ale zjednodušeně řečeno, on mluvil o tom, že věci dnes nemají už jenom užitnou nebo směnou hodnotu, ale mají i znakovou hodnotu. Na dneska jsou lidi ochotní platit i za věci, které mají pouze nějakou vazbu na něco hodnotného, aniž by sami reálně hodnotu měli. No, použil jsem jako příklad, že zaplatíte nejspíš že 10 tisíc víc, desítky tisíc tak korun za nějaký třeba dres, který měl na sobě slavný fotbalista i když reálně je prostě jeho hodnota stejná jako jakéhokoliv jiného drezu. No. A tady bychom samozřejmě mohli spekulovat, že to tady se dělo ve středověku že, s kostmi svatých, ale cokoliv. No a podobně, myslím, odpovídá chápání znakové hodnoty to, co píše Hancock. Tedy opět, že lidi zajímá víc sláva umělce, než to, co reálně produkuje. No, takže pokud jde o hudbu a nějaký závěr, tak ano. V hudbě víc než v jakémkoliv jiném druhu umění je, myslím, pozorovatelný nějaký kvalitativní úpadek. Alespoň co se mainstreamu týče. Hm? A i když hudba je tak trošku znevýhodněná tím, že zkrátka v meziválečné době, i v 50. a 60. letech, byla mainstreamová hudba zároveň umělecky hodnotná. Tedy ono i dneska se označuje na hudebních školách jazz jako non-artificiální hudba. Osobně tomu nerozumím. Nevím proč jsou tamhle opery Bedřicha Smetany. Podle muzikologů umění a jazz umění není, když co do komplexnosti harmonie nebo rytmu je Smetana a někdy třeba i Mozart, že oproti Davisovi nebo Coltraneovi jsou zhruba na podobné úrovni jako ten Justin Bieber. Ale co já vím, pro to budou nejspíš nějaké historické důvody. Hmm. A to znevýhodnění současné hudby myslím tedy tak, že třeba mainstreamová literatura prostě z uměleckého hlediska nikdy za moc nestála. A kdybych vám přečetl jména nejprodávanějších českých meziválečných spisovatelů, tak taky řadu z nich ani nebudete znát. A předpokládám, když jistě to nevím, že v průměrné chalupě či měšťanském domě v 19. století taky vysla daleko spíš nějaká krajinka nebo portrét vašeho psa od místního absolventa Zušky, než že by tam byly repliky Rembrandta a podobných. A tedy pokud jde o hudbu, tak ano, jazz i vážná hudba jsou na ústupu. Což ale neznamená, že stále neexistují po světě Deseti tisíce skvělých muzikantů, hrajících kvalitní muziku. Jenom prostě nejsou příliš známí. A zároveň dnes máme tu výhodu, že díky Spotify a všem podobným službám nemáme žádný problém si ty kvalitní muzikanty kdykoliv pustit. Na rozdíl od starších dob, kdy jsme byli odkázáni buď na rádio nebo nějaké nosiče, které očividně stály násobně víc než předplatné na některé z hudebních platform. A ještě poslední věc bych měl asi dodat k hudbě, takovou vlastně polemiku se sebou samým ale i s mnoha mými kamarády jazzmeny, kteří jsou často mnohem radikálnější než já v postojích ohledně úpadku hudby. Jo? Že ve mně samém se dost často třískají dva pocity, které shodou okolností pojmenoval ve dvou různých filmech jeden režisér, Damien Chazelle, v jeho filmech La La Land a Vipleš. Takže oba ty filmy jsou v podstatě o jazzu. A zatímco vypleš mě spíš utvrzuje v názoru, že dobrá hudba umírá, ten film vlastně ukazuje muzikanty ochotné udělat úplně cokoliv za trochu dobré hudby. Obětovat vlastní štěstí štěstí lidí ze svého okolí. Ale oproti tomu v La, La Landu, tam je scéna, která mě nahlodává spíš opačným směrem. Protože pokud jste to neviděli, nebo si to už nepamatujete, nebudou žádné spoilery velké, tak protagonista, že Ryan Gosling, je právě takový staromódní jazzman který by nejradši hrál jenom Telony a Manka a podobné staré mistry. A ve výsledku se musí živit tím, že hraje na svatbách a po hospodách. Přesně ty písničky, krýmy v podstatě pohrdá. No a potom potká starého kamaráda. Už nevím, jestli hraje sebe samého, ale prostě hraje ho John Legend. A že jo, ten hraje takovou tu moderní taneční hudbu, která sice vychází očividně z jazzových kořenů a má rozhodně umělecké kvality, ale přeci není patrná s nějaká snaha o líbivost na úkor hudebního skillu. No a John Legend tam Goslingovi vysvětluje, že Telonius Monk nebo Charlie Parker byli revolucionáři, že posunuli hudbu na novou úroveň. A že pokud Gosling odmítá hrát moderní hudbu a pořád se jenom pitvá v hudbě těchto starých mistrů, tak tím de facto jde proti tomu, co oni skutečně světu přinesli. Tedy, že se z nich bere jenom to, co je na povrchu. Akordy, rytmus, liky, ale opomíjí to, co na nich bylo skutečně tak důležité. A sice revolucionářství. No a tohle je pro mě asi nejlepší argument ospravedlňující to, že skutečně náročný starý jazz dneska nahrazuje různé RB, hip-hop, rap a podobné žánry, které jsou sice v jazzu inspirované, ale Davis, Armstrong nebo Gillespie by v nich nejspíš jazz ani nepoznali. Hm. A pokud jde o úpadek literatury výtvarného umění, opět ať už reálný nebo jenom domělý, tak to je myslím trošku komplikovanější téma. Protože pokud jde o výtvarné umění, a tady mě prosím v komentářích opravujte ještě víc než v případě hudby. Ale zkrátka, pokud dobře chápu argumenty od současného umění, dalo by se shodnout tím, že dnešní umění je jednak příliš abstraktní a jednak vypadá, jako by k němu nebyl potřeba téměř žádný skill. Jo. A je samozřejmě pochopitelné, že pokud se lajk, like, jako já, podívá, dejme tomu na poslední večeři od Leonarda nebo na Vincentovi slunečnice, nebo i z avantgardy třeba na Picassovu Garniku, nebo dalího neodbitnost neodbytnost paměti. Na první pohled je vidět skill, zručnost, tedy že něco takového normální člověk namalovat nedokáže. A celkem snadno člověk odhalí i nějaké sekundární významy těch obrazů. Totože výsledek je tedy ten, že i my jako lajci při návštěvě Louvru, Orsay nebo kteréhokoliv jiného slavného muzea na těch obrazech jednak vidíme zcela očividnou řemeslnou zručnost umělců a jednak s trochou snahy dokážeme nahlédnout i na druhou stranu, jo, dokážeme pochopit, jaké mají ty obrazy přesahy čím jsou výjimečné, jak komentují, či alespoň reflektují dobovou společnost a tak podobně. Viz Vincentová bota, že jo. Tak. No, když se ale podíváme, dejme tomu na obraz že jo, Lake, jako jezero, od Iana Davenporta, nebo na obraz Dust, jako prach, od Petra Haleho, uznávaných současných umělců, tak se člověk neznalý současného umění a jeho teorie prostě musí ptát, kde je tady to umění. Já opět, já tomu taky nerozumím. A pokud vedle sebe postavíte, dejme tomu toho Hayleyho a dámu s hranostajem a zeptáte se mě, který z těch obrazuje umění, tak ukážu bez váhání na hranostaje. Jo, stejně jako myslím 99,9% jiných lidí, kteří zrovna nemají nějaký titul z dějin umění. Jo a jasně, já rozumím tomu, že tomu prostě nerozumím. Na internetu jsem se třeba dočetl, že ten Petr Hayley se silně inspiroval tvorbou Michela Foucaulta Rolanda Barta a dalších filozofů postmoderní situace, a že ty jeho geometrické malby mají vyjadřovat pocit uvěznění nebo něco v tom smyslu. Dobře, no, tak, tak je to Foucaultovské panoptikum. Zajímavý. Nicméně fakt, že podobní autoři jsou dneska uznávání odbornou veřejností, podle mě svědčí hlavně o tom, jak moc elitářské současné umění je. Jak moc se, podobně jako současná poezie mimochodem, umění vlastně vzdalo nároku na všeobecnou popularitu. A místo toho si je ve svém malém světě těch několika stovek kolegů či odborníků a několika dalších tisícovek pozérů, kteří tomu sice nerozumí, ale snaží se působit do vzdělaně. S tím, že, jak už jsem, myslím, říkal na začátku videa, tak já vůbec nepochybuji o tom, že zmínění současní výtvarníci by dokázali bez větších problémů namalovat repliku jakéhokoliv obrazu od starých mistrů. A zároveň v případě výtvarného umění můžeme celkem snadno vystupovat důvody, proč k tomuhle elitářskému odtržení umělecké tvorby od vkusu běžného publika vůbec došlo. Tedy, že až někdy do poloviny 19. století bylo cílem malířů zjednodušeně a nepřesně řečeno malovat co nejvíc realisticky. A jakkoliv nějaká hlubší symbolika je samozřejmě přítomná i ve starším umění. Rozhodně tam není tolik jako v moderním nebo postmoderním umění. Čest nad časovým výjimkám, jako byl třeba ten zmíněný Hieronymus Bosch, který se má myslím vyslovovat jinak, ale zapomněl jsem jak, omlouvám se. Budu říkat jenom Hieronymus, stejně jako říkám jenom Vincent, protože Vincent nesnášel, když lidi komolili jeho příjmení. A je opět celkem známý fakt, že do vývoje výtvarného umění tak trošku hodil vedle vynález dagerotypy fotografie. A že vlastně ze dne na den strašně výrazně klesla poptávka po realistické malbě. A tam započal ten slavný proces dekonstrukce které nejdřív přišli impresionisti, malovali celkem realisticky, ale zároveň už v tom jejich rozmazaném stylu nacházíme jednak první náznak dekonstrukce reality, jednak první silnější organizovanou snahu o symboliku či obecně o komunikaci myšlenek prostřednictvím konotací a nikoli v denotací. No, tedy že sekundárních a nikoli v primárních významů. A sami víte, co bylo dál. Edvard Munch, se svým výkřikem v podstatě spustil totální revoluci ve výtvarném i psaném umění a proces dekonstrukce a zvýšeného důrazu na symboliku pokračoval. No takže pokud jde o dekonstrukci, že, tak přišly ty trošku zpřeházené slečny Savignonu, potom rizí kubismus a jeho rozkládání reality na geometrické útvary, Dešampův akt se vstupující ze schodu, jen se pokusil dokonce o přenesení pohybu na nehybné plátno a dekonstrukce hádám vyvrcholila zhruba někde u Maleviče nebo Kadinského. No a druhý směr představoval zase větší důraz na symboliku či metaforu. No protože, když se řekne třeba serialismus, tak jasně, většině z nás se nejspíš vybaví tekoucí hodiny a zapálené žirafy, tedy experiment se s novou imaginací. Ale k serialismu se řadil třeba René Magry, který kromě obrazů, které jsou zcela očividně serialistické v tom daliovském smyslu, no, tak namaloval třeba i obrázek že Toto není dýmka, který, pokud dneska pouze posloucháte a nemáte to s obrazem, tak na tom obraze je namalovaná velice jednoduchá dýmka a pod ní je napsáno, toto není dýmka. A tady už se nejedná o kdo v jakou dekonstrukci. Ta dýmka vypadá přesně tak, jak si člověk představí dýmku. A není nějak rozložená, ani pokřivená, ani nic podobného. No zároveň ale tenhle obraz, myslím, představuje ten druhý problém, který máme my lajkové s moderním uměním, nebo s postmoderním uměním. A sice, že ten obraz vypadá jednak jako, že by ho zvládlo namalovat talentovanější dítě ze základní umělecké školy, a opět, Magritův obraz je samozřejmě převratný. A já, já nejspíš chápu, co se snaží sdělit. Tedy. Že to skutečně není dýmka, že je to obraz dýmky. Případně, že to je označující konceptu, který v kolektivu uživatelů jazyka chápem jako reprezentaci daného označovaného, abych použil strukturalistickou hantýrku. Ale zkrátka v tento moment, myslím, začíná být zcela očividné odtržení hodnotného umění od běžného publika. Jo, a dobrovolný exil ve světě uměleckých elit. Protože zkrátka běžný návštěvník muzea nejspíš při nedělní kávě ne nepročítá, se v kurz obecné lingvistiky, aby chápal, co se ten Magnitův obraz snaží říct. S tím, že teď jsem celou dobu mluvil o moderním umění, myšleno z moderní doby, tedy 19. století dlouhé a polovina 20. jenže když už pak nebylo kam abstrahovat a dekonstruovat, protože dál než k bílému čtverci na bílém pozadí už asi zajít se nedá, tak nastoupilo postmoderní umění. Jo, které výtvarné tvorbě vrátilo obsah a na místo dekonstrukce, ale upřednostňuje destrukci. Jo, I tenhle proces, myslím, začal už u Dešámpa. Opět, to není tak, že by v jeden moment skončila Moderna a začala Postmoderna. Jo, protože Dešámp namaloval tu Monalýzu s Knírkem, ten obraz má název, který se nedá zapamatovat. Jo, ale ten trend pokračoval i v době vrcholného postmodernismu, který je zkrátka do velké míry postavený na negaci, destrukci nebo zesměšňování. A zároveň mi přijde zajímavé, že tyhle postupy možná i nevědomky přejala i současná amatérská nebo široce populární výtvarná tvorba, že reprezentovaná mimo jiné memy na internetu. takže nepochybně jste viděli na Instagramech Baloroga přimalovaného do Vincentovy hvězdné noci. Případně Pokémona Pikachu na místě farmáře ze slavného vůdova obrázku Americká gotika. A dost pochybuji, že autoři podobných parodií to dělají s vědomím toho, že vlastně jenom následují trendy udávané současnou uměleckou tvorbou postmoderní. Hm. Zároveň to myslím svědčí o tom, že jakkoliv se může zdát současné výtvarné umění vzdálené běžnému vkusu, no tak ta vzdálenost nebude zase až tak velká. Protože amatérští memeři, akademičtí výtvarníci očividně vlivem doby tíhnou k tematizaci alespoň některých společných motivů, či k užívání podobných postupů. Především tedy intertextuality, aluze, parodie. Na to by se možná dal namítnout, že je to trošku defetismus. Že to vlastně dává zapravdu tomu podle mě hloupému názoru, tedy, že už bylo všechno napsané i namalované a nám zbývá už jenom kreslit a psát variace již existujících textů, ať už, psaných či vizuálních. A to je podle mě stejná hloupost, jako když si někdy na začátku 20. století někteří lidi mysleli, že už jsme vynalezli úplně všechno. Že když dokážeme přenášet obraz i zvuk, umíme létat a kdo ví co, tak že už se věda nemá kam posouvat. Samozřejmě, že má, samozřejmě, že umění se taky má kam posouvat. No. Nicméně koukám, že už mluvím skoro půl hodiny a jsem ještě ani nezačal s literaturou, kde se obávám, že bych toho asi chtěl říct nejvíc. Takže se tam radši přesuneme rovnou, ať to video zase nemá hodinu. A teda pokud jde o starší literaturu, tak tam platí to též co v hudbě. Tedy, že i populární starší literatura byla, když nic jiného, tak komplikovanější než literatura současná a že měla svá silnější i slabší období. Ale samozřejmě, že nám ze starších dob zbyla jen ta skutečně mistrovská díla. Dantová komedie, hrdinské eposy, antická dramata. No, to ale neznamená, že, že bychom neměli doložený jak středověký brak, tak i novověké básně, o, o kterých se alespoň na vysokých školách bohužel učíme dodnes a které jsou víc než cokoliv jiného k smíchu. Zkuste si třeba najít nějaké příklady alamodové poezie, Dejme tomu texty Václava Jana Rosy nebo zborníček pro Anu Vytanovskou. To byla taková v podstatě insta poetry barokní literatury. Nemyslím obsahem, ale kvalitou. Hm. Obecně ale platí, že starší předmoderní literatura měla s předmoderním výtvarným uměním společný důraz na formální dokonalost a celkově sofistikovanost nějakou. A co mě osobně přijde fascinující, je to, že kvůli provázanosti výtvarného a slovesného umění zasáhlo modernismus a avantgarda literaturu podobným způsobem, jakým zasáhly výtvarné umění. I když literatura se vynálezu fotoaparátu očividně nemusela nějak zvlášť obávat. A opět jasně, ke vzniku modernismu vedla velice komplexní cesta, utvářena napříč všemi směry lidského poznání, lidské tvorby a redukce důvodu nástupu abstrakce a dekonstrukce pouze na vynález fotografie, a nepotřebnost realistického zobrazení je samozřejmě přílišné zjednodušování na už tak nízké standardy mého kanálu. Zkrátka, ale literatura do nějaké míry kopírovala výtvarné umění, aspoň v tom smyslu, že i v ní byl v době modernismu kladený důraz na dekonstrukci rozklad, že potom se se literární realizmus a následní naturalismus pokoušeli o co nejvěrnější zachycení reálných lidských životů, tak pak přišla řada avantgardních směrů či individuálních autorů, kteří se pokoušeli roztříštěnost moderního světa, zdánlivý záněk tradičních hodnot, reflektovat tvorbou roztříštěných, zdánlivě či reálně zmatených, matoucích a nekoherentních textů. No což vrcholí. Pokud jde o západní tvorbu, tak díle autorů, jako byly Virginia Woolfová, Marcel Proust, T.S. Eliot, Franz Kafka, James Joyce. A zmiňuji na schvál západní autory, protože naše domácí avantgarda měla to štěstí, že v návaznosti na své marxistické kořeny požadovala o umění mimo jiné zrozumitelnost i pro běžné čtenáře, že pro dělníky. Cílila na proletariát, nikoli na elity. Možná jenom díky tomu jsou halas, nezval, vančura, zahradníček nebo závada, celkem zkousnutelná četba i pro dnešního čtenáře. A když tohle vezmeme obecně, v rámci celého euroamerického prostoru, tak zkrátka literaturu kvůli nebo díky avantgardě postihlo to též, co vytvarné umění tedy pravděpodobně nepopiratelný nárůst umělecké hodnoty, ovšem za cenu téměř kompletního odstražení umělecké reality od vkusu řadového čtenáře. A stejně jako v případě výtvarného umění, to pak uvolnilo cestu pro nadprodukci braku, či žánrové literatury hraničící s brakem. Jinými slovy, pokud dnešní umělci či znalci umění kritizují špatný vkus publika, můžou se za to přinejmenším v tom smyslu, že hodnotné umění učinil nepřístupným sami. A pro současnou literaturu opět platí totéž co pro výtvarné umění, v tom smyslu, že takhle na hrubo a nepřesně ho lze rozdělit do dvou obrovských škatulek. Z nichž jedno tvoří postmoderní hra, parodie, intertextualita, či využívání takzvaně nižších žánrů. No tedy, že autoři postmoderního románu, Eko, Welbeck, Biné, McCarthy, ti všichni přistoupili na postmoderní negace modernity. Jo a snaží se tvořit texty s uměleckou hodnotou, které jsou zároveň v rámci povrchního čtení přístupné i běžnému čtenáři. Jo. A zmiňovaní autoři jsou samozřejmě ti nejúspěšnější, ale postmoderní prvky nalézáme taky u méně významných autorů. Podobně jako jsem zmiňoval u výtvarného umění Memy, tak i v literatuře jsou často postmoderní postupy běžené dokonce i u autorů, které bych z nějaké hlubší teoretické znalosti postmoderní literární teorie nepodezříval. A upřímně řečeno, pokud jde o, o cestu postmoderního románu, tak si skoro myslím, že je podle mě i ve srovnání s hudbou a výtvarným uměním nejúspěšnější. Že nejúspěšnější snahou o to zachovat uměleckou hodnotu nebo uměleckou hodnotnou tvorbu a zároveň nechat cestu k ní otevřenou i řadovému publiku. A když jsem se před natáčením videa zamýšlel, o čem všem bych chtěl mluvit, tak mě napadla taková kacířská myšlenka, kterou by mi nepochybně někdo trochu sečtělejší dokázal do deseti vteřin vyvrátit. A nejspíš bych ji dokázal vyvrátit i já sám sobě, kdybych nebyl nemocný dokázal bych trošku lépe kontemplovat. Nicméně mi napadlo, že postmoderní román v jistém smyslu funguje podobně jako fungoval tradiční jazz. V první řadě je oběma žádnou společná vysoká umělecká hodnota. Tím se liší, dejme tomu, od těch memů nebo od současné populární hudby. Zároveň mají společné i kořeny v takzvané nízké tvorbě. Pokud jde o jazz, tak ten vznikl mezi otroky, že? Byl to univerzální nástroj komunikace mezi utlačovanými, a své vrcholné podoby nebyl později, kdy začal integrovat taky postupy klasické evropské hudby. No, tedy šlo o syntézu lidové živelnosti a sofistikovanosti umělé umělecké tvorby. No a postmoderní literatura sice očividně nebyla jazykem otroku, v moderním světě už lidová slovesnost přežívá vážně na periferii, díky vtipům a podobným žánrům. Nicméně i postmoderní román má kořeny v nízké tvorbě, alespoň v tom smyslu, že je inspirovaný žánrovou literaturou a brakem, a stává se tak analogicky k jazzu univerzálním nástrojem komunikace. Protože když už nic jiného, může se sejít profesor literatury s řadovým čtenářem, dejme tomu pouze se základním vzděláním, a oba se můžou celkem slušně pobavit, dejme tomu, o jménu Růže. Samozřejmě, že oba na tom textu zaujme něco jiného. Ale to nic nemění na tom, že to oba zaujme. Opět analogicky k tomu jazzu, který někdo může rozebírat teoreticky a Užívat si neobvyklé rytmy, harmonie, novátorské postupy, zatímco běžný posluchač si tradiční jazz užije už proto, že se na něj dobře tancuje. Na rozdíl od Beethovenových heroických symfoní. Kde si ale myslím, že současnou literaturu potkal podobný osud jako současné výtvarné umění, tak to je oblast poezie. Tedy druhá z těch dvou ohromných škatulek, které jsem před chvílí zmiňoval. První byl postmoderní román. No, protože pokud jsem u výtvarného umění říkal, že je nedostupné neelitnímu publiku a míra abstrakce a těch takzvaných přesahů je pro nás běžné konzumenty až moc velká a zdánlivý nedostatek skillu moc odrazující, tak u poezie mám ten stejný dojem. Protože na jedné straně současná poezie trpí tím, že je z větší části nepochopitelná. Absolutně abstraktní. Otevřená tak velkému množství interpretací, že ve výsledku nedává žádný smysl. V tom vidím analogii s těmi výtvarnými přesahy. Protože cejme potom, že tamhle Peter Haley se inspiroval v myšlenkách Foucaulta a Barta, když já vidím jenom barevné geometrické útvary, které by dokázal vytvořit středně schopný uživatel programu malování. A cejme potom, že nějaký současný básník sofistikovaně komentuje odklon lidstva od myšlenek osvícenské racionality, když já vidím jenom zhluk slov, která mi dohromady nedávají vůbec žádný smysl. Jo. a podobně jako je ve výtvarném umění problém, že obrazy často vypadají, napatlalo malé dítě, tak u poezie mám celkem velký problém s tím, že autoři de facto rezignovali na jakoukoliv formu. Tedy, že básně se nerýmují, nemají žádné pozorovatelné metrum, no to je pak podle mě skutečně podobné obrazům, které vznikly tak, že dejme tomu umělec náhodně cákal na plátno různé barvy a když toho nechal, prohlásil, pohleďte umění. Protože i když vůbec nerozumím umění, poznám, že, prostě, že tamhle ta Mona Lisa vyžadovala dost velkou píli. Řemeslo, čas, nejspíš i pod Avstek místy. A to též platí, když si čteme, dejme tomu, Erbenovou kytici, Nezvalová Edizona, Máchu v máji. Nemusíme znát teorii poezie, abychom slyšeli, že se texty rýmují, vycítili, že mají nějaký rytmus, nějaké metrum. A v tomto ohledu je zajímavé to, že výtvarné umění i proza si očividně, alespoň do nějaké míry, uvědomili, že se vzdalují publiku, že se uzavírají v elitářském kroužku. A tak si proza i postmoderní malba znovu začaly osvojovat tradiční metody zobrazování světa a to své elitářství ukrývají za různé více či méně nápadné aluze. On no, poezie a abstraktní malba to ale nedělají. No, opět, abstraktní malbu nedokážu hodnotit, ale pokud jde o poezii, tak když si jednou za čas otevřu některý z těch literárních časopisů, které nejsou jako vědecké vyloženě, ale jsou zaměřené na původní tvorbu, především časopis tvar, tak prostě na ty básničky většinou jenom zírám a nevím se s nimi rady. Buď to mám pocit, že odráží nějakou osobní zkušenost autora, která mi bez znalostí jeho života je prostě nepřístupná. A nebo mám pocit, že se jedná o zhluk slov, kterým se si dokážu přiřadit nějaké významy a pokud by to po mě někdo chtěl, tak ano, by potím tím jejich základě nějakou interpretaci. Ale to nic nemění na tom, že výsledný dojem je takový, že podobný text by mohl napsat umělá inteligence. Jo, a jelikož se dnešní poezie téměř výhradně schovává za volný verš, člověk pak nemůže obdivovat už ani to formální zpracování. A pokud jsem u hudby, výtvarného umění a prózy nacházel nějakou záchranu, nějaké příklady toho, jak zachovat uměleckou hodnotu a přístupnost mimo elitní kruhy, tak u poezie něco takového aspoň systematicky nevidím. Protože její populární větev je zastoupená v podstatě už jenom instapoezí, která je téměř výhradně zcela prázdná, neustále hraničící ze sebe parodí. A elitní větev je prostě elitní, nepřístupná a plná podle mě sebezahleděnosti a umělecké onanie. Což mimochodem platí i pro velkou část básnické kritiky. I tam má člověk při čtení recenzí často pocit, že recenzenti se tak zoufale snaží zakrýt fakt, že posuzovaném textům vůbec nerozumí, že ve výsledku se recenze pomalu stejně tajnosnubné a nepochopitelné, jako jsou ty básně, které posuzují. A samozřejmě opět čest kam. Jako jsou mezi našimi básníky třeba Radek Malý, Radek Friedrich, Ondřej Holožek a někteří další. Jo, jenže těch některých dalších není dost na to, aby se dalo hovořit o nějakém Souvislém nebo systematickém proudu o umělecké poezii, která je dostupná každému. A s poezí navíc ten problém, že přeci jen na to, abyste mohli napsat básničku, nepotřebujete mít vychozenou akademii. Když jsem několikrát zmiňoval, že ti různí výtvarníci tvořící zdánlivě abstraktní, nepochopitelné podivnosti, takže jsem zmiňoval, že nepochybně mají dost řemeslné zrušnosti na to, aby dokázali vytvořit klasickou malbu, realistický portrét, dejme tomu. No tak u řady současných básníků mám velice silné pochybnosti, že kdybych jim zadal domácí úkol, aby mi napsali nějakou básnickou skladbu delší, která, dejme tomu, využije Blankware, St. vystřídá Jump, tak celo troche, a minimálně v 16 verších využil Alexandrin, tak že by takový úkol, jako si myslím, dost často nezvládli. A opět, samozřejmě, že mnozí ano. Zrovna zmiňovaní, že Radek Malý, Radek Friedrich, nebo Jakub Chrobák, to jsou všechno lidi s velice dobrým literárním vzděláním, většinou učitele na univerzitách. Jinže to jsou zároveň ti autoři, které jsem zmiňoval mezi těmi čestnými výjimkami. No, ale dobře. Už jsem si dneska zaneříkal dost dlouho. A jak jsem říkal na začátku, tohle video nemá žádné větší ambice, než zaplácnout prázdný prostor na mém kanále a ideálně rozproudit nějakou diskuzi. Takže vlastně za ničím, co jsem dneska řekl, si nějak výrazně nestojím nic z toho jsem nepromýšlel. Téměř ve všech oblastech jsem ochotný změnit názor. Takže se můžete v komentech vyřádit. Mimochodem, někdo mi říkal, že pokud někdo použije v komentáři slovo algoritmus, tak je to špatné pro algoritmus. Takže už nepište komentuju pro algoritmus. A tak. A jinak to znáte, jestli se vám video líbilo, nebo se naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte, podpořit nás můžete na Hero Hero, máme jen sociální sítě Instagram a Facebook, já mám svůj vlastní Instagram, pan Bulbasmaška, kam dávám své infantilní kresbičky Pokémonu, tak jsem si dokonce takhle vyzdobil svůj telefon, doufám, že to tam je vidět. A tak. Ale já bych chtěl začít zase dělat rozbory knížek, ale mě se nechce. To je, to je, to je vlastně strašný. A zdar.